Dobrý večer. Já tady budu sám. Jiří je z Ostravy a pro něj to bylo hrozně daleko, tak já jsem přijel z Brna a budu reprezentovat regionální jako architekturu. Takže tohle jsou v Řesovice 558 obyvatel u Asi 8 km od Prostějova. Nicméně je tam bylo to sídlo, kam jezdil na léto biskup, takže je tam barokní fara, barokní zámeček a uprostřed je barokní kaplička. Tohle je ta fara, která byla v roce 1948 znárodněná, byl z toho udělaný státní statek a v rámci modernizace tam byla osazena i hasičská základna nebo jako stanice a do toho všeho tam bydlel i ten farář. A potom na 80. a 90. letech byla jako spásná myšlenka založit tam učiliště, zedníků, což vlastně tu budovu, ta idea byla, že, že ti zedníci to budou se na, na, té stavbě budou učit tu starou věc a zároveň to budou zachraňovat, což se do jisté míry povedlo. No a v roce 2008 to církev dala obci s podmínkou, že to musí sloužit bohulibému účelu, ale nesmí to nechat schátrat. Takže starosta začal hledat peníze, řídili tam školu a na tu spodní část, co vidíte, ta opravená, tak to je stacionář pro seniory, na to sehnali peníze byla první dotace, první takový jako první úprava. A my přicházíme do tohohle stavu, kdy tam samozřejmě běží pětiletá dotační udržitelnost, takže my se toho objektu nesmíme dotknout. A starosta nám říkal, že by bylo super sundat tu střechu, že on by měl v čím topit celou zimu a že by se tam nastavili vlastně učebny. Tak my jsme to zkoušeli a přišlo šetření s místní šetření s památkářem, tak my jsme jim ukázali skalpovaný baroko e, e, s nástavbou prostě patra, kde budou třídy. Oni doslova o ně měli a přestali s náma komunikovat, takže musela být druhá schůzka. Mysleli si, že jsme úplně šílení. A my jsme samozřejmě věděli, že v tom krovu je, je tahle ta skvělá barokní stolice a takže na druhém jednání jsme už e, přišli s nabídkou, že ten krov teda necháme, což se zase jako urazil starosta, protože mu to skřížilo plány, ale my jsme potřebovali se propojit s tou farou, která de facto je kulturní památka. Takže tamhle vidíte dva krčky a ty my jsme vyměnili za to šílenství s, tou, s tím krovem, takže oni nám potom památkáři povolili se nabourat do té, do té arkády těma dvěma krčkama a podařilo se nám vlastně udělat školní patro. A kde tím se zachránili veškeré krovy, které byly v dezolátu. Tady je teďka vidět v tom řezu, jak, jak funguje ta škola. Ten trůhelník je, je, ten barokní krov. Na, na původní chlívy jsme vlastně osadili dvě nový kmenový učebny s terasou s výhledem na, na, na kostel svatého Petra a Jana. A, a, dole, dole byly provozní věci, jako tam byl ten stacionář, kterého jsme se nemohli dotknout, veřejná knihovna a tak dále. Tohle to je ten výsledek. My jsme se takhle do té fary de facto nabourali těma barevnýma věcma a ten dům nikdy nebyl s těma hospodářskýma místnostma nebo s těma prostorama propojený, takže jsme se chtěli hodně jako radikálně od, od toho odříznout. Bylo čitelné, že to tam nikdy nebylo. Zároveň prostě úplně nám pak památkáři v, vytýkali, že, že měť se nikdy na takovýhle baráky nepoužívala, že se dodávala prostě jenom na kostely a na, na radnice. A že tahle ta budova pro tu obec je, je, jako de facto zásadní a všechno se tam prostě odehrává, takže pro nás to je jako hodně důležitá budova, takže jsme to celý obalili mědí. Takhle to pak vypadá, vypadá, uvnitř, ty skla jsou opravdu probarvený a to, co je zajímavé, je, že teďka během doby covidové, jak to říká místní paní ředitelka, tak oni začali využívat ty barvy jako schor, že tam se vždycky ty děti setkali a rozdělili se na červený, žlutý, modrý a zelený a, a, vlastně se v tom baráku snažili nepotkat. Takže vždycky vstupovali jako i jiným vstupem do toho školního procesu. A, a, no, a teď tam bude vidět ten, ten, krov za chvíli, který jsme teda nakonec opravili a otevřeli jsme ho až, až úplně nahoru. A což se de facto stalo nej, nejoblíbenější částí té školy. Ty děti dokonce mají možnost tam občas o víkendu přespat, jako v rámci nějakého zblížení se se školou. Takže se zbližují tady s tímhle, mají to opravdu, opravdu rádi. Tady je vidět, že ta původní stolice tam zůstala, akorát jsme ji prostě jako upravili a, a vyměnili, se, vyměnili, se, krokvé a, a, otevřelo se to až nahoru, nahoru do, toho, do té špice, do toho hřebene. No. Ta budova je vlastně docela členitá. Tím, že ten spodní provoz je takový trošku jako, jakož jako promíchaný. Tam je knihovna, je tam keramická dílna, je tam výuka kytary, pak je tam ten stacionář, a pak jsou tam nějaké technické místnosti a to vrchní patro je školní. Ale to je kresba od Marie Štindlové, tak jsme se dohodli, že si do týmu vezmeme grafického designéra Radima Lisu. On to vzal velice zodpovědně a udělal výzkum se všema lidma, co s tím barákem mají něco do, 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 do činění, Takže tady můžete vidět údržbáře, externí někdo a do, v té obci to zanechalo opravdu jako hluboký dojem, co to bylo za člověka. A Radim přišel s, s myšlenkou konceptu kulaté nálepky, kdy jsme se domluvili, že my nebudeme přebíjet takový ten školní balast, co se vždycky v těch školách prostě objevuje. A že tam prostě uděláme jenom systém, který, který tam prostě nějakým způsobem zapadne. Takže eh, radím kulatou nálepku, pracovně tomu říkal lepíci. Tak to funguje, takže vlastně ty děti si to jako napíšou tady tím, tímhle s tím psacím způsobem a, a nalepí se to tam. Oni to tam s paní eh, učitelkou výtvarky to nalepujou, to má ten důvod, že oni to potom neodlepujou, protože to tam vlastně předtím nalepili, tak nemají důvod to zase jako odlepovat. A, tohle tohle je pak, takhle vypadá ta výuka dnes, vždycky ta architektura fotí bez lidí, tak, takhle to vypadá, když jsou tam lidi, to vzadu, co vidíte, tak to jsou dvě kmenové učebny a k tomu je terasa, to byla výuka, hudební výchovy. Tenhle ten člověk je asi jako nej, nejzásadnější, je to starosta, který se diví, protože tam začínají osazovat podhled. Netušil, že bude zelený, ale uh, mm, on nám dal de facto jako důvěru a, a mandát do té budovy vstoupit. My si to prostě vážíme a teď vlastně to, co jste viděli, tak pokračuje další článek, což je Orlovna. Díky.